Vítejte zpět na našem kanále 1000 moudrých myšlenek. Drazí přátelé, rodiče jsou pro každého z nás jako mohutné stromy, které nám po celý život poskytují stín a ochranu. Jen málo kdo si však uvědomuje, že s každým uplynulým dnem se čas, který můžeme strávit po jejich boku, neúprosně krátí. Z těchto velkých stromů každý den opadává další a další listí, až teprve, když jsou větve téměř holé, nebo když už na nich nezbývá jediný list, který by mohl spadnout, teprve tehdy si to s úlekem uvědomíme. A v ten moment někteří pocítí palčivé výčitky svědomí, jiní se v hrdle sevře žalem a lítostí nad tím, že promarnili dny, kdy mohli žít lépe, být svým rodičům na blízku a udělat pro ně mnohem víc. Teď už je ale příliš pozdě. Mohou nám snad všechny peníze, veškerý majetek a všechny výčitky svědomí vrátit naši maminku a tatínka? Pojďme si společně s kanálem 1000 moudrých myšlenek vyslechnout a zamyslet se nad následujícími příběhy. Zůstaňte s námi až do konce, protože v dalších částech videa vás čeká ještě mnoho překvapení. První příběh. Litujeme, že jsme se hádali o majetek a matka nám zemřela žalem. Moji rodiče se brali, když jim bylo 19 let a měli spolu 4 děti. Nejstaršího bratra, druhého bratra, sestru a mě, nejmladšího. V dětství naše rodina žila na hranici chudoby. Oba rodiče pracovali na poli, od rána do večera se dřeli na kusu země. Díky tomu jsme si i my, děti, zvykli na tvrdě život a každý z nás uměl přiložit ruku k dílu jak na poli, tak doma. Kvůli nedostatku peněz nejstarší bratr dokončil jen základní školu a hned začal s matkou chodit k potoku chytat ryby a raky, které pak prodávali na trhu. Druhý bratr a sestra také dokončili jen základku, pár let se protloukali různými brigádami a nakonec našli práci jako dělníci v nedaleké továrně. Když jsem se narodil já, rodině se už dařilo o něco lépe a tak rodiče i sourozenci dali dohromady peníze, abych mohl vystudovat vysokou školu. I když jsme žili v těžkých podmínkách, vzpomínám si, že naše rodina byla vždy veselá a plná lásky. My 4 sourozenci jsme se občas pošťuchovali, ale nikdy jsme neudělali nic, co by naše rodiče trápilo. Dětství v chudobě, ale plné štěstí, však jednou skončilo. Vše se změnilo, když jsme dospěli a začali si zakládat vlastní rodiny. Nejstarší a druhý bratr, ačkoliv neměli vysoké vzdělání, se brzy postavili na vlastní nohy a něco si našetřili. Nejstarší bratr dostal od rodičů pozemek hned vedle našeho domu a postavil si na něm krásný patrový dům. Druhý bratr bydlel u manželky, protože ona byla jedináček a její rodiče měli velký dům a dostatek místa. Sestra se vdala a bydlela asi 2 kilometry od nás. Zatímco moji sourozenci už měli své rodiny a děti, já jsem teprve dokončoval studium na zemědělské univerzitě. Krátce po mé promoci otec náhle zemřel na mrtvici. Po roce práce ve městě jsem se proto rozhodl vrátit domů na venkov, abych si splnil svůj sen o ekologickém zemědělství. Chtěl jsem být také na blízku sourozencům a hlavně mamince v jejím stáří. Od otcovy smrti byla matka jako vyměněná. Dříve to byla energická a veselá žena, ale teď jsem ji často vídal zamyšlenou, duchem nepřítomnou. Někdy celé odpoledne jen tak bloumala po dvoře a pak vyšla k brance a dívala se do dálky. Přesně takhle kdysi čekávala na tátu, až se vrátí z práce. Bydlel jsem s ní v domě, který rodiče postavili v roce 2010. K druhému bratrovi na návštěvu moc nechodila, necítila se tam dobře, protože bydlel u tchyně. A s nejstarším bratrem zase nemohla žít kvůli jeho ženě, která byla panovačná a nesnesitelná. Matka mi často domlouvala, abych se oženil, ale já jsem to vždy s úsměvem odmítl, protože jsem se chtěl plně soustředit na svou kariéru. Pracoval jsem od rána do večera, takže doma byla matka většinou sama. Možná i proto byla stále smutnější a její zdraví se začalo zhoršovat. Nejspíš cítila, že se blíží její konec, protože jednoho odpoledne svolala všechny své děti, aby s námi projednala rozdělení majetku. Řekla nám: děti moje, už jsem stará a chudá, nemám vám co dát. Zůstal mi jen tento dům a pole za ním. Rozhodla jsem se takhle. Dům nechám nejmladšímu, aby si se mohl přivést ženu.
Pole za domem prodáme a peníze si rozdělí nejstarší a druhý bratr. Ale nejstarší svůj díl přenechá druhému, protože jemu jsem už pozemek na stavbu domu dala. A tobě, dcerko, dám 2 cihličky zlata, abys měla nějaký kapitál do začátku. A v tu chvíli se v naší dosud harmonické rodině rozhořel plamen sváru. Každý si začal stěžovat, zaznívala slova plná křivdy a potlačovaného hněvu. Nikdo nechtěl ustoupit. Nejstarší bratr si nárokoval rodný dům s tím, že by se měl stát rodovým sídlem, protože on je nejstarší syn a právě tady se budeme scházet o svátcích a rodinných oslavách. Sestra zase požadovala, aby matka pole rozdělila na 3 stejné díly. Pro každého bratra 1, protože podle ní jsou si všechny děti rovny. Druhý bratr sice hlasitě neprotestoval, ale viděl jsem na něm, jak mi závidí, že nedostal dům a musí bydlet u tchyně. Zpočátku jsem mlčel, ale když jsem viděl, jak jsou sourozenci nerozumní a jak se hádají o majetek, i když už mají vlastní domy a jsou zaopatření, začal jsem se i já hádat a bojovat za svá práva. Od té doby jsme se neustále přeli, dokonce jsme se přestali zdravit. Matka, která už na tom nebyla zdravotně dobře, se kvůli našim sporům trápila ještě víc a začala chradnout. Na poslední rodinné sešlosti už nikdo neustoupil ani o píď. Matka to nevydržela a v zoufalství zvorala: Proboha, vždyť já ještě žiju a vy se chováte, jako by moje slovo nemělo žádnou váhu. To chcete, abych umřela dřív, že ano? A bohužel po těchto slovech se její stav skutečně den ode dne zhoršoval. Uběhly pouhé 2 měsíce a maminka zemřela. Je to neuvěřitelné, ale ještě i v okamžiku, kdy jsme ji vezli na pohotovost, jsme se my, její děti, bezostyšně hádali o pozemky. Teprve, když nám lékař oznámil, že zemřela na nervové vyčerpání a dlouhodobý psychický stres, teprve tehdy jsme procitli. Mysleli jsme si, že je to jako vždycky, že si poleží v nemocnici, zotaví se a vrátí se domů. Ani ve snu by nás nenapadlo, že ji vidíme naposledy. Když maminka odešla, i když nikdo z nás neřekl ani slovo, všichni jsme se semkli a postarali se o to, aby měla důstojný pohřeb. Měsíc po pohřbu navrhl nejstarší bratr, že bychom se mohli znovu sejít, abychom uctili její památku a že by si její fotografii a malý oltářek vzal k sobě domů, aby se o něj mohl lépe starat. A co se týče pozemků, rozhodli jsme se konečně respektovat původní přání naší matky. Doufáme, že tam nahoře, kde už jsou s tatínkem spolu, nám konečně odpustí a najdou klid. Nám, svým 4 nevděčným dětem. Víte, přátelé, naši rodiče se celý život dřou. Snášejí tolik těžkostí, nejen v práci, ale i při naší výchově od našeho dětství. Od prvního dětského pláče přemýšlejí, jak nám zajistit šťastné dětství, jak nám otevřít dveře do budoucnosti. Nejen to, dělají všechno jen proto, abychom byli úspěšní a dokázali se o sebe postarat, až tu jednou nebudou. Je to obrovská oběť, na kterou si nikdy nestěžovali, nikdy si neposteskli. I kdyby jim bylo sebehůř, před svými dětmi se vždycky snažili usmívat. I když je svět venku plný nástrah, pohled na zdravé a šťastné děti jim dá sílu překonat naprosto všechno. Proto, dokud jsou naši rodiče naživu, musíme je opravdu milovat a starat se o ně, když jsou nemocní. Druhý příběh. Nenáviděla svou tchyni za její přísnost, ale po její smrti všeho litovala. Během 10 let, co byla Jana vdaná, pro ní byl každý den jako noční můra jménem tchyně. Jana byla od přírody hodná, pracovitá a nikdy se nebála žádné práce v novém domově. Ale ať dělala, co dělala, své tchyni se nikdy nezavděčila. Často si v duchu říkala, že i kdyby byla jen služka, dostávala by alespoň plat, respekt a možná i pochvalu za dobře odvedenou práci. Takhle snášela jen křivdy. Janin tchán už dávno zemřel a tchyně sama pocházela z chudých poměrů a jako snacha si v mládí také mnoho vytrpěla, což jí bohužel ovlivnilo a zanechalo v ní staré myšlení. Byla puntičkářská, na snachu vyvíjela obravský tlak a považovala ji za někoho, kdo má v rodině jen sloužit, bez práva na vlastní názor nebo si dokonce postěžovat.
Tchyně jasně prohlásila, že i kdyby měli peněz na rozdávání, nikdy se nesmí odstěhovat, musí u ní zůstat a starat se o ní až do její smrti. Jana s hořkostí zjišťovala, že neví, kdy se dočkává vlastního domova, svobody a života, ve kterém by měla čas na sebe, na manžela a děti podle svého. Při pomyšlení, že o všechno musí žádat o svolení a čekat na souhlas tchyně, jim mrazilo v zádech. Zvlášť když její kamarádky, které bydlely samostatně, byly tak spokojené a ji jen litovaly. Nejen, že byla na snachu přísná, ale také nutila Janu a jejího manžela, aby šetřili každou korunu a nekupovali drahé věci. Pokud jim na konci měsíce zbyly nějaké peníze navíc, museli je odevzdat jí, aby ona mohla hospodařit s rodinným rozpočtem. Když dostala v práci nějaké prémie, odvážila se Jana koupit si něco pro sebe, nějaké oblečení nebo kosmetiku, a i tak musela lhát, že to dostala jako dárek od kolegyň. Když tchyně onemocnila, bylo Janě líto a snažila se o ní ze všech sil a s láskou starat. Nakonec se stalo to, čeho se v hloubě duše obávali. Tchyně zemřela. Jana už nebyla pod tlakem, ale v srdci cítila prázdnotu a přála si, aby tu tchyně stále byla s nimi. Zapomněla na všechny minulé křivdy, na hořkost a tichou výčitku pokaždé, když jí tchyně kritizovala nebo jí spílala. Měsíc po pohřbu, když se sešla celá rodina, vstal nejstarší strýc, vytáhl velkou tašku a řekl, že je to památka, kterou mu Janina tchyně svěřila před smrtí. Požádala ho, aby počkal, až největší smutek pomine a teprve potom zveřejnil její poslední vůli. Strýc začal číst část, kterou tchyně napsala pro Janu. Jano, má drahá snacho, odpusť mi. Vím, že jsem k tobě byla přísná a náročná. Dělala jsem to jen proto, že jsem si přála, abys byla tou nejlepší manželkou a dokonalou snachou, která se o rodinu postará. Teď už mohu v klidu odejít, protože vidím, že žiješ pro rodinu celým svým srdcem. Jsi schopná a šikovná. Ušetřila jsem 1 000 000 korun a většina těch peněz je tvoje. Každý měsíc jsem ti je schovávala. K tomu přidávám všechno zlato, které jsem si naspořila od mládí. Svěřuji ti to všechno, abys s manželem mohla postavit nový dům a zajistit budoucnost dětem. Vdala jsem se hned po dokončení vysoké školy. Během svatebních příprav mi moje matka dávala spoustu rad, nechtěla, abych v něčem zaostávala. Proto jsem hned po svatbě, na její radu, chtěla vzít veškeré svatební zlato a odnést ho k našim. Co se týče peněz ze svatebních darů, bez okolků jsem požádala tchyni, aby nám je dala jako kapitál do začátku. Jenže tchyně nesouhlasila. Řekla, že nám může dát přebytečné peníze z darů, třeba několik desítek tisíc, ale svatební zlato si rozhodně musí nechat ona, protože se bála, abychom ho při sobě nestratili. Byla jsem tak naštvaná. Vyměnili jsme si pár slov, ale pak jsem si uvědomila, že jsem nová snacha, a tak jsem to nechala být. O svaté noci jsem si manželovi ublíženě stěžovala, že jeho matka je sobecká a chamtivá. Manžel se velmi rozlobil, ale protože mě měl moc rád, přitáhl si mě do náruče a vysvětlil mi, že moje tchyně je jen velmi opatrná a prozíravá a proto to zlato hlídá. Až se usadíme, zařídíme si byt a nebude hrozit nebezpečí krádeže, hned nám všechno vrátí. To mě prozatím uklidnilo, i když jsem v sobě stále cítila velkou nespokojenost. Po nějaké době, co jsme spolu žili, moje tchyně vážně onemocněla. Tchán vemřel už dávno a v rodině byl jen můj muž jako jediný syn, takže péče o ní přirozeně padla na nás. Když jsem se dozvěděla, že se k nám má nastěhovat, byla jsem jako na trní. Na jednom jsme byli mladý, svobodný a volný pár a teď s námi měla být ona. Náš život se měl úplně obrátit. Ale co jsem mohla dělat? Musela jsem splnit svou povinnost. Když se k nám nastěhovala a nemusela už se lopodit na trhu prodávat zeleninu a ovoce, její zdraví se výrazně zlepšilo. Zůstaly jí jen neduhy stáří, bolesti zad, nespavost. Takže jsem jí pomáhala, jak se dalo. Byla od přírody pracovitá a pilná, takže s ní byl dům vždy dokonale čistý a uklizený. Já jsem jen chodila do práce a odpoledne, když jsem se vrátila, už na mě čekala večeře.
Jediná věc byla, že kvůli ní jsme už skoro nikdy nechodili jíst ven. Každý den po práci na mě manžel čekal a jeli jsme rovnou domů. Říkal, pojďme se najíst doma s maminkou, bude mít radost. Později, když se mi narodil syn, byla to zase ona, díky komu jsem se cítila o trochu méně unavená. Jakmile uslyšela pláč vnoučka, bez váhání přišla do našeho pokoje, vzala ho do náruče a pobízela mě, ať se jdu lehnout, že ho pohlídá. Jenže ta radost netrvala dlouho a zase se něco stalo. Jednoho dne jsme s manželem šli na svatbu kamarádů a nechali jsme malého Kubíka doma s babičkou. Kubíkovi bylo teprve 6 měsíců a začínal s prvními příkrmy. Řekla jsem jí, ať mu dává jen mléko a nic jiného. Souhlasně přikyvovala, ale když byla s vnoučkem sama, viděla, jak zvědavě kouká, a tak mu s radostí dala pár lžiček kaše. Když jsme se vrátili, vesele se nám tím pochlubila. Nic jsem neřekla, ale večer, když jsme se chystali spát, syn najednou začal těžce dýchat a jeho obličej zmodral. S manželem jsme ho v panice odvezli do nemocnice a babička jela s námi. V tu chvíli jsem na ní křičela těmi nejhoršími slovy. Obvinovala jsem ji, že to bylo kvůli těm lžičkám kaše, kvůli její nevědomosti, protože neposlouchala. Strach o syna mě dohnal k šílenství. Ten večer jsem na chodbě v nemocnici vyčítala manželovi a požadovala, aby svou matku poslal zpět na venkov. Ona ta slova slyšela a tak tiše odešla. Můj manžel byl tak vystrašený o Kubíka, že si ani nevšiml těch krutých slov, která jsem pronesla. Tchyně si sama venku chytila taxi domů. Věděla jsem, že celou cestu plakala strachem o svého malého vnoučka. Doma si začala balit věci do tašky, ale zakopla na schodech a upadla do bezvědomí. Protože už byla slabá, ležela na podlaze a nemohla si nikoho zavolat na pomoc. Když jí můj manžel našel a odvezl do nemocnice, byla už kvůli zranění hlavy ve velmi vážném stavu. Lékař nám řekl, abychom se připravili na nejhorší. Stála jsem jako skamenělá, neschopná slova. Omluvit se jí v tu chvíli bylo tak těžké. Toho rána jsme si také přivezli Kubíka domů. Ukázalo se, že se dusil, protože spolkl knoflík. To já jsem měla ve zvyku nechávat věci povalovat a on ho našel. A já si celou dobu myslela, že babička mu dala nějakou špatnou kaši. Cítila jsem neskutečnou lítost, ale slova, která jsem řekla, už jsem nemohla vzít zpět. Odpoledne ji z nemocnice propustili domů. Všichni jsme se u ní shromáždili. V těch posledních chvílích jejího života jsem poprvé viděla, jak hlubokou bolest prožívá můj manžel. Plakal bez přestání, nemohl uvěřit, že jeho matka umírá. Po pohřbu jsem vstoupila do jejího pokoje. Nikdy předtím jsem se nepodívala, jak vlastně žije. Když jsem se rozhlédla, slzy mi začaly téct proudem. V rohu stála krabice instantních polévek, které si šetřila na chvíle, kdy jsme nebyli doma. V druhém rohu ležela hromádka pomačkaného zašlého oblečení a mezi ním krabička s jehlami a nitěmi a pár krásných kousků látky. Ukázalo se, že stříhala látku, aby ušila oblečení pro Kubíka a dokonce i pro mě. Otevřela jsem malou skříňku a v úhledné krabičci jsem našla svatební zlato. Byl u toho malý vzkaz, kde bylo vše pečlivě zapsáno a také nějaké úspory, které poslala naší sousedce z vesnice, paní Novákové, abychom měli na podnikání a na výchovu dětí. Byly to peníze, které si našetřila za léta prodeje na trhu. Čím víc jsem si prohlížela její věci, tím hůř jsem se cítila. Byla jsem hrozná, opovrženíhodná a nehodná být její snachou. Po pohřbu jsme s manželem moc nemluvili. Uvědomil si mé sobectví a pochopil, že jsem to byla já, kdo nepřímo zavinil matčinu nehodu. Až po týdnu konečně promluvil. Víš vůbec, že když jsi rodila a byla v 6 nedělí, máma pro tebe dělala úplně všechno. Já jsem byl v práci do pozdních nočních hodin a ty si bezstarostně prospala celý den. Babička se přes den starala o malého a tak teprve v noci potichu prala pleny a připravovala vše na další den. Dodnes nechápu, jak si k ní mohla být tak krutá. Nemohla jsem říct ani slovo, jen jsem plakala.
V dnech bez babičky jsem se sama starala o malého Kubíka, sama dělala stovky drobných domácích prací a teprve tehdy jsem pochopila, jak je to všechno náročné. Manžel byl čím dál víc sklíčený. Začal pít a vracel se domů pozdě v noci. Zdálo se, že bolest ze ztráty matky mu nedovolí, aby mi kdy odpustil. 4. příběh. Opustila mě matka a já jí nedokázal odpustit, ani když umírala. Je mi 28 let a pracuji jako účetní v jedné zahraniční stavební firmě. Od dětství jsem žil u tety a strýce. Můj otec zemřel při nehodě, když mi bylo 5 let. A matka, jak mi vyprávěli, odešla, když mi byly 3. Od té doby se ani jednou nevrátila, aby mě našla. Vůbec jsem nevěděl, jak žije. Někdy jsem ze zvědavosti vytáhl staré svatební fotografie rodičů. Viděl jsem, že matka byla velmi krásná a přál jsem si ji alespoň jednou potkat, alespoň jednou jí říct mami. Ale čas plynul a můj sen se zdál být čím dál nedosažitelnější. Bylo mi 10, pak 15, 20 let a matka se stále nevracela. Z čekání a touhy se postupně stalo zapomnění snů o ní. Když jsem se poprvé nedostal na vysokou školu, hodně jsem plakal. Odešel jsem od tety a strýce a sám odjel do Prahy. Toulal jsem se bez cíle. Přemýšlel jsem o životě, o sobě a cítil jsem se hrozně ublížený. Ale když jsem si vzpomněl na tetu a strýce, na jejich péči a lásku, vrátil jsem se a rozhodl se začít znovu. Pustil jsem se do učení jako šílený. Nenáviděl jsem matku a říkal jsem si, že i bez ní budu žít dobře. Nejsem žádný slabocha a nevzdám se před žádnou překážkou. A skutečně, o rok později jsem se dostal na svou vysněnou univerzitu. Díky podpoře tety a strýce jsem postupně dospěl. Nejen, že jsem absolvoval s vyznamenáním, ale hned po promoci jsem získal smlouvu v jedné zahraniční firmě. Od té doby jsem se vždy snažil pracovat co nejlépe a vydělat hodně peněz, abych se jim odvděčil. Nedávno, po více než 5 letech od promoce, jsem pomohl tetě a strýci s rekonstrukcí domu a sám si našetřil malou částku. Také jsem našel dívku, kterou miluji, a rozhodli jsme se vzít. Krátce po našich zásnubách se matka náhle objevila. Říkala, že jí k odchodu dohnal těžký život a že si s otcem nerozuměli. Také mi řekla, že má rakovinu a přála by si na sklonku života najít klid. Zmínila se, že má v Americe 2 dcery a požádala mě, abych jim pomohl, kdyby se rozhodli vrátit do Česka. Byla velmi smutná a plná výčitek, když se dozvěděla, že otec zemřel. Také doufala, že jí odpustím a že se o ni na stáří postarám. Ale se vší tou bolestí, neštěstím a osamělostí, které se ve mně hromadily desítky let, jsem jí nedokázal odpustit. Vykřičel jsem jí, že si bezcitně vybrala pohodlný život na západě a opustila nás a teď, když je v nouzi, se vrací. Když slyšela má slova, po tváři jí stékaly slzy. Mlčky si zbalila věci a vrátila se do Ameriky. Jen pár měsíců po tomto setkání matka zemřela na rakovinu v konečném stádiu s metastázemi. V den, když jsem ji vyzvedával na letišti, jsem ji po desítkách let poprvé skutečně objal. Ale v rukou jsem držel jen urnu s jejím popelem. Pevně jsem ji svíral a cítil, jako by mi někdo drtil srdce. Kdybych jen nebyl tak tvrdohlavý, kdybych nebyl tak zatvrzelý a dokázal jí odpustit, možná bych teď nemusel cítit takovou strašlivou lítost. A v poslední části dnešního programu si poslechněte příběh s názvem Včas projevená úcta. Odpoledne mi zavolal Pavel. Jeho hlas byl stejně chladný jako mlhavé počasí v místě, kde právě pracoval. Všechny mé plány se zhroutily. Místo toho jsem se ho zeptala, jak se má. Odpověděl. Můj telefonát také neprotahoval. Vlastně jsem si už zvykla na pocit, že jsem sama, bez něj. Chyběl mi jen jeho hlas, smích, stisk ruky nebo společné cesty k mamince, které jsme podnikali vždycky na dušičky. Ještě jsme se nerozvedli, ale náš vztah už dávno nebyl vášnivý a plný lásky. Pavel měl svůj život a já zase svou radost. V dřívějších letech, v období dušiček, jsme s Petrem často jezdili navštěvovat jeho maminku. Její dům stál na konci vesnice zvané Březová.
přímo na soutoku řek. Cesta k ní byla klikatá, tehdy ještě nebyla asfaltová jako dnes. Když jsme přecházeli malou lávku přes potok, Petr se sklonil a řekl mi, abych mu vylezla na záda, že mě přenese. I když jsem byla z venkova, ne z města, vždycky to udělal. Seděla jsem mu na zádech a v mých očích byla naše krajina tak neskutečně krásná. Tu noc jsem do Březové jet nechtěla. Petr mi poslal e-mail. Nebyly v něm žádné sladké řeči, žádný zájem, ale v příloze byly rozvodové papíry. Myslel si, tohle je jediný způsob, jak nás zachránit. Pokud už si nerozumíme, osvoboďme se navzájem, napsal. Usmála jsem se. V duchu jsem na to byla připravená, takže když to přišlo, přijala jsem to s naprostým klidem. Dobře, souhlasím, projdu si to a pokud bude něco chybět, doplním to, aby to bylo kompletní. Odpověděla jsem mu na e-mail se stejnou slušností jako vždy. Zhluboka jsem se nadechla a s úlevou vydechla. Neměli jsme děti a ani po nich netoužili, takže to nebylo tak komplikované. Neustále jsem přemýšlela, jestli mám do Březové jet nebo ne. Naše láska už stejně vyschla jako potok, do kterého už nepřitéká voda z horských pramenů a přestává zurčet. Povinnost snachy pro mě už nebyla důležitá. Jakmile podepíšu rozvodové papíry, oficiálně přestanu být součástí Petrovy rodiny. Z Petra, jeho matky i kohokoliv z jeho rodiny se pro mě stanou cizí lidé. V období dušiček si lidé připínali na kabáty květiny. Někdo červenou, někdo růžovou a někdo zase bílou plnou smutku. Já jsem si připnula bílou. Pozdě odpoledne, po práci, jsem s košíkem orchidejí sama zamířila na hřbitov. Tam jsou hroby mých rodičů. Leží vedle sebe, přesně tak, jak si to oba za života přáli. Tatínek zemřel jen pár let před maminkou. A maminka mě pak také opustila. Celá rodina říkala, že se jí po tatínkovi tak stýskalo, až z toho zeslábla a odešla za ním, aby s ním mohla být navždy. Taky si to myslím. Dokud žili, byli neustále spolu. A i když opustili tento svět, zvolili si místo vedle sebe v rohu hřbitova, ve stínu mohutné lípy, která čas od času rozkvete drobnými, vonavými květy. Chvíli jsem u rodičů poseděla. U jiných hrobů seděli lidé s barevnými květy na klopách, zamyšlení nad někým, kdo jim odešel. Byli tam i lidé nešťastní jako já, kteří museli přijmout bolestnou ztrátu a nosit na kabátě bílou květinu. Ale vždycky si říkám, že musím žít statečně a silně, aby rodiče měli klid v duši. Musím žít tak, abych si zasloužila život, který mi dali, a aby na mě tam v nebi mohli být pyšní, na svou dceru, kterou tolik milovali a do které vkládali tolik nadějí. Pamatuji si na jedno ráno, když jsem seděla v posluchárně na univerzitě. Telefon v kapse mi začal vibrovat. Sáhla jsem do kapsy a vypnula ho. Když skončila poslední přednáška mých studentských let, zapnula jsem telefon a zatmělo se mi před očima. Celý vesmír se v jediné vteřině zhroutil. Zmeškané hovory, jedna zpráva za druhou. Otevřela jsem tu první. Ano, okamžitě jeď domů, maminka zemřela. Srdce se mi v hrudi rozbilo na 1000 kousků. Bolest mě uvrhla do bezvědomí a když jsem se probudila, ležela jsem ve svém známém pokoji, dům byl plný lidí a zvenku se ozývaly truchlivé tóny trubky a bubnů. Propukla jsem v pláč. Od toho dne jsem navždy ztratila svou milovanou maminku. Každé dušičky chodím navštívit hrob mých rodičů. Často chodím do kostela a modlím se, aby našli klid na onom světě. Pokaždé, když o dušičkách vidím ostatní, jak mají maminku, jak za ní jedou, kupují jí dárky, říkají si slova lásky a stesku, už ani nepláču. Lidé mají pravdu. Dokud rodiče máme, nedokážeme se o ně pořádně starat. A když odejdou, chtěli byste mamince darovat nové šaty, tatínkovi boty, sedět a probírat jí šedivé vlasy nebo mu masírovat záda, ale už nemůžete. Ale já jsem na světě měla ještě jednu maminku, tu Petrovu. Jednou mi řekla, ten Petr je na tebe tak zlý, trápí tě. Držel jsem ji za ruku v malé zahradě, obklopené banánovníky, na kterých dozrávaly plody a ptáci na ně slétali a štěbetali, až celé letní poledne ořilo. Řekla jsem,
Petr je takový, ale má mě moc rád, maminko, nebojte se. Řekla jsem to, aby se uklidnila, i když jsem si byla dobře vědoma, že propast mezi mnou a Petrem se neustále zvětšuje, zvlášť od chvíle, kdy se v jeho životě objevila cizí žena. S Petrem jsme se rozhodli naše problémy před jeho maminkou tajit, ale zdálo se, že něco tuší. Pokaždé, když přijel Petr beze mě, nebo já bez Petra, vždycky se ptala. Vymlouvala jsem se, že je Petr nemocný, na služební cestě nebo na schůzi. V těch chvílích jsem viděla, jak její oči posmutněly. Jednoho odpoledne, když jsme seděli pod zelenými stromy a dívali se na soutok, kde líně plynula voda, mi řekla: Mám tě moc ráda, ano, jako vlastní dceru. Vím, že jsi to v životě neměla lehké a s Petrem je to ještě těžší. Ale máš mě. Ať se stane cokoliv, vždycky budu stát při tobě. Objala jsem ji a usedavě se rozplakala. Všechny ty slzy, které jsem tak dlouho skrývala za maskou silné a soběstačné ženy, se najednou draly ven. Petrova maminka mi něžně otřela tváře. V jejím obětí jsem znovu našla teplo mé vlastní maminky, která už tu se mnou nebyla. Slíbila jsem si, že se k ní budu chovat jako k vlastní. Můj vztah s Petrem sice skončil, ale pouto mezi námi zůstalo. Jeho maminka se pro mě stala pevnou oporou, zdrojem lásky uprostřed starostí a vyhasínajícího vztahu. S touto myšlenkou jsem se rozhodla ji navštívit, přestože jsem den předtím podepsala žádost o rozvod. Cesta autobusem trvala půl dne, pak kousek cesty autem s jedním místním a nakonec přívozem přes řeku, tu samou řeku, která byla kdysi, když si mě Petr bral za ženu, plná okvětních lístků. Maminka jakoby tušila, že přijedu a už na mě čekala na břehu. Jakmile mě spatřila, spěchala mi vstříc. Padla jsem jí do náruče a znovu se rozplakala. Já vím, děvenko, všechno vím, zašeptala. Mám tě moc ráda. A i když už nebudeš mou snachou, odteď budeš mou dcerou. Položila jsem si hlavu na její rameno a všechny mé starosti se rozplynuly. V její blízkosti se mi život zdál tak prostý a klidný. Nedala mi život, nevychovala mě, ale ukázala mi, že na tomto světě stále existuje tolik vřelé a upřímné lásky. Chránila mě a bránila, abych si uvědomila, že i přes drsnou slupku, kterou jsem si kolem sebe vybudovala, jsem stále tou malou zranitelnou dívkou, kterou život tolikrát zkoušel. Kytici, kterou jsem přivezla, jsem dala do váze na stůl a část z ní odnesla na hrob Petrova tatínka. Uvařila jsem čaj a seděli jsme v zahradě u řeky, kde příjemně vál vítr. V tomto ročním období dozrávalo ovoce a jeho sladká vůně se šířila celou zahradou. Petr se ještě nevrátil. Věděla jsem, že v tyto dny, zasvěcené vzpomínkám na rodiče, by se nevrátil, pokud bych ho sama a s nelibostí nepřinutila. Petr už v životě získal tolik věcí, ale na jednu, tu nejdůležitější, zapomněl. Na vděčnost za ty nejprostší dary života. Později toho bude hořce litovat. Byla to zvláštní, tichá noc. Noc vděčnosti, kdy se nebe i země zdály být v dokonalém souladu. Na hladině řeky se u místního kostelíka rozzářily desítky plovoucích svíček, které věřící posílali po proudu. Řeka se třpytila a v tiché tmě působila magicky. Na stůl jsem připravila talíř s cukrovým a koláči a nalila mamince čaj. Z oltáře, kde hořely vonné tyčinky pro tatínka, se linula uklidňující vůně. V tu chvíli jsem cítila, že žiji uprostřed hřejivé rodinné lásky. Věděla jsem, že na tomto světě mám stále maminku, která mě bezpodmínečně miluje. Uprostřed tisíce bolestí se i jediný okamžik štěstí a tepla stane semínkem, které v mém srdci znovu vyklíčí. Moji vlastní rodiče už na tomto světě nejsou. O to víc chápu slova jedné staré písně. Kdo ještě mámu má, ať ji nikdy nerozpláče, ať smutek nikdy nezahlédne v jejich očích. Teď pro mě bylo nejdůležitější věnovat veškerou svou lásku a péči této laskavé ženě u řeky. Láska nezná hranic, šíří se do všech stran a proměňuje se v ty nejkrásnější věci.
Bylo mi líto jen Petra, neustále se honil za prázdnými a povrchními věcmi. Příliš zbožňoval své vlastní ego a zapomněl na hodnoty, které jsou tak prosté a přitom tak posvátné. Ta noc byla neobyčejně krásná. Chvíli jsem seděla vedle maminky. Cítila jsem, že vyhlíží Petra, i když mi to neřekla. Potichu jsem zašla do pokoje a napsala mu zprávu, bez ohledu na to, jestli odpoví. Vrať se rychle, maminka čeká. Máme mnoho cest, kterými můžeme jít, ale jen jediný směr, kam se můžeme skutečně vrátit. Vyšla jsem na verandu a dívala se do dálky. Nebyl to ten nervózní pocit, kdy čekám na manžela vracejícího se pozdě v noci, kdy naslouchám každému zvuku motoru, štěkání psa nebo poryvu větru. Byla to touha po návratu blízkého člověka, protože tady na něj čekala jeho matka. A pak, v dálce, se pod hvězdnou oblohou objevil u řeky povědomý stín. Běžela jsem dolů k břehu. Hladina řeky stoupla a vlny tiše narážely na břeh. Převozník už spal. Ale u břehu se stále pohupoval malý člun, jako by čekal na někoho, kdo té noci spěchá přes řeku, aby stihl tento čas vděčnosti a lásky. Děkuji vám, drazí přátelé, za vaši pozornost. Pokud se vám tento příběh dotkl srdce a přinesl vám inspiraci, budeme nesmírně vděční, když video oceníte lajkem, budete ho sdílet a přihlásíte se k odběru našeho kanálu 1000 moudrých myšlenek, abyste nepřišli o další příběhy. Budeme rádi, když se s námi v komentářích podělíte o své vlastní myšlenky. Těšíme se na vás u dalšího videa. S úctou vám děkujeme.